150 je horizont a pravá 2. Váže horizont 7, jeď 350. Probrzdí horizont 7. Stop. Brzda, brzda, polevo, retarder, zleva, pravá 9, levá 9. A výjezd pravá 9, levá 7, kat. Levou 6, probrzdí doleva 8. Až horizont polevu, jeď. Horizont 7, jeď. Stop. Pravá 5. Konec, brzda, brzda, levá 9, tyč. A horizont 7, jeď. 220 dolů komprese. 120 bordel a kope. Levá 5. Stop. Pravá 7, 7. Do 7, levá 6. Až horizont 7. A horizont 7, jeď. Do levá 6. 40 prostě pak a horizont levá 8. Jo. Pravá 2. 170. Pravá 7. Do přes horizont nalijeď do pravá 7. Dobrý. Dobrý. 80 horizont 7 jeď. Váže horizont 7 jeď. Horizont 7 jeď. 100 hodě, 140 kope, stop. Probrzdí horizont i hned odboč pravá 9. 220. Něco se nám děje. Ne, ne. Cítím vodu. 220, brzdo. Konič. Levá 9, čo to pravá 9, levá 9. Konič.